Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou P, prázdný kruh a pustíme se do druhého cvičení. Tento typ cvičení znáte, proto si myslím, že to zvládnete samostatně. Přečtěte si zadání, přerušte video a vypracujte. Až to budete mít hotové, vraťte se... Porovnáme si svá řešení a připravte si také tabulku se stěratelným fixem u interaktivního cvičení. To můžete potřebovat. Tak, dejte se do práce. Přerušte video. Výborně. Tak, začali jste nejdříve, ano, čtením zadání. Přečetli jste, říkej a vyber. Jak jste si řekli, co tady v té myšlenkové mapě máte za obrázky. Ano, už mi to napovídáte, postel, princezna, koloběžka, pes, zebra, pravítko. A máte vybírat ta slova, která začínají na p. Tak, postel vybrali jste, já bych to vybral. Tak jsem tady udělal křížek. Princezna, také. Koloběžka, uh, uh, to není poloběžka, to je koloběžka, takže na začátku P není. Pes, výborně. Zebra, není to pebra, zebra, takže tam je jiné písmeno. A pravítko, pravítko P. Taky vyberu. Takže postel, princezna, pes, pravítko. To je moje řešení. Máte taky tak. Dobře, shodli jsme se. No a nyní jsem říkal, že si máte připravit tu tabulku s tím fixem. Tak, co je tady na obrázku? Uhum. A kterým písmenem začíná? Buď mi to ukažte prstem, co mám posunout, anebo napište na tabulku to písmeno, kterým začíná slovo ovce. O, výborně, tak jedeme dál. Tak buď ukáž, anebo napiš. Co to je? Eso. Eso začíná E. Děkuji za pomoc, Jedeme dál. Aha. A to písmeno? Už to tam vidím u někoho? Ano. Angrešt. A tady máme něco z myšlenkové mapy. Kdo se pokusí o to písmeno? A nebo mi to jenom ukaž. Mm -hmm. Pravítko P. Tak. Jak se jmenuje, ne tenhle ten sír, jak se jmenuje ten dírkatej? Ementál E. Mhm. Mm Princezna, P. Ani to nemusel mazat. Mhm. Pes, P. No, to není princezna. Tenhle má křídla. To je. Anděl a ještě tady máme něco, jo. Mhm. Aktovka. A. Výborně. Takže jsme si procvičili slova, která mají na začátku P, a také jsme důkladně procvičili, zda slyšíme, jaké písmeno je na začátku těch slov, která jsme probírali.